Nejtěžší zkoušku má Monika za sebou. Její cesta k vysněné kráse začala. A pokračovat bude návštěvou kadeřnického salonu Tomáše Arsova. Vy jste hezká. Jo, děkuju. Proč vás tady mám v křesle? Tak, no, protože mám za sebou docela těžké období. A tak nějak potřebuju pro sebe něco udělat. Takže chcete změnu? Chtěla bych změnu, změnu k lepšímu určitě. Za ty roky, kdy už vlastně dělám kadeřníka, jsem z praxe vyzkoumal to, že když opravdu chce někdo změnit něco v životě, tak začínají vizáží. Ať je to oblečení, make-up, vlasy, je to opravdu nejjednodušší a nejrychlejší způsob toho, jak něco změnit, a je to věc, kde je to hlavně hned a rychle vidět. Vy tam máte nějaké melíry? No, ano. A takže chodíte, předpokládám, někam do salonu? No, chodím ke kadeřnici, ta mi to vlastně jakoby prosvětluje, protože já mám vlastně svoje vlasy takové světle hnědé. Vždycky v létě se mi jakoby vyšisují do blonďata a nějak si tak myslím podvědomně. Pozor. Teď pozor na to, vy nemáte světle hnědé vlasy, vy jste jako blond. Tohle už je blond. A k takovým vlasům se musí přistupovat šetrně. Nemůže se to pálit, mordovat, protože vždy je nejdůležitější ta kvalita vlasů. Já bych ji nechal v těch světlých odstínech blond, to se mi líbí, ale zaměříme se zde na tu kvalitu vlasů, protože v dnešní době mít hezkou blond a zdravé vlasy je vzácnost. Máme tady balíček kosmetiky, kterou budete používat doma. Ano. Je tam od šampónu, kondicionéry, masky. Tu masku budete používat, protože ta je pro vás hodně důležitá. Obsahuje aminokyseliny a ty vlasy, jelikož je máte melírované, tak ty vlasy postrádají ty aminokyseliny. Takže aby jsme je posílili a nebyly ty vlasy potrhané, na to budete používat tuto masku a budete brát tyto vitamíny a pak budete mít vlasy až na zem. Monika má ještě jeden sen. Ten o vysněných vlasech. O ty se postará Tomáš Arsov se svým týmem. Dobrý den, Moniko, já vás moc zdravím. Dobrý den. Představu vám svého kolegu Jirku. Dobrý den, já vás ten zdravím. Se mnou bude spolupracovat dneska na vašem finálním looku. Moni, já bych chtěl vědět vlastně, co se všechno změnilo za tu dobu, co jsme se neviděli, jak jste se naučila starat o vlasy, co je nového, jak sebe sama vnímáte a jak byste chtěla vypadat dneska na finále. Se svýma vlasama jsem velmi spokojená, ty přípravky zabírají. Když to pravidelně vlastně člověk používá, tak ta změna je tam velmi vidět. Vy jste měla krátké mikádo. Musím říct, že jak ty vlasy narostly, tak se mi to líbí daleko víc teď. Jste v tom taková jemnější, vypadá to mnohem lépe. Co by doporučoval Jirka, že bychom vám mohli udělat? Já teda souhlasím s Tomášem. Jste světlá, máte světlou barvu svojí a já bych to pouze vytáhl nějakým přelivem světlým, potom lehce zarovnal a hezky vyfoukal, protože ty další vlasy vám sluší. Statečnou Moniku teď čekají už jen samé příjemné věci. Kromě kadeřníků se jí bude věnovat také vizážistka a stylista. Monika už nemusí nic dělat, může si vysněnou péči užívat a těšit se na to, až se zase podívá do zrcadla. Moni, stojíme tady před zrcadlem. Co si myslíš, že tě čeká? No, nejspíš odhalení. Co myslíš, že uvidíš? No, tak nevím, celý den na mě pracovali, tak snad něco hezkýho. Když jsem stála před zrcadlem se zavřenýma očima, tak jsem byla strašně nervózní. Tak já to odstartuju, jo? Tak se připrav. 3, 2, 1, teď! To jsem já. Ježiš, tak to je šok teda. No, tak to bych se nepoznala. Strašně ti to sluší. Děkuju. V první chvíli jsem si fakt myslela, že to nejsem já, jako, nebo viděla jsem někoho jiného. No, fakt bych se nepoznala teda. To fakt nejsem já. Klidně blíž. Ježišmarja. No teda, tak to je síla. Co se mnou udělali? No krása. Moni, já musím říct, že ti to strašně sluší. Strašně. Je to hezký teda, to jsem vůbec netušila, že něco takového jde. Vidíš, jak ti vynikly oči?
No určitě. Určitě se ta půlroční cesta za tou proměnou vyplatila, protože furt to opakuju, hrozně mi to zvedlo sebevědomí a nakoplo mě to do toho dalšího života. Líbí se sama sobě? Líbím. Líbím, no. Moni, strašně ti to sluší. Děkuji. Samozřejmě si ten pohled do toho zrcadla náležitě užij. Užívám. A já ti teď prozradím, že vlastně další krok, který tě čeká, je odhalení před. Pro mě ta proměna je vlastně jakoby vykročením do toho nového života a budu o sebe pečovat, aby mi vlastně ten vzhled, ta celková vizáž, co nejdýl vydržela.